Vítám vás z mého serveru speedcraft.cz, je to takový speciálnější video ohledně pár věcí, co bych vám řekl. V následující době budou probíhat na serveru eventy trošičku většího významu. Bude to souhra eventů jako parkour, bludiště, otázky a tak dále a tak dále. A za každý vlastně ten event budete moci získat určité body. Součástí tohoto eventu vlastně bude i nově otevřená PvP arena na eventovém světě, kde je povolený PvPčko. A vlastně vítěz nebo vítězové budou moci získat tady ten speciální item 200 kreditů na hikoria.com. Takže kdo vyhraje, těch výherců bude víc, tak si bude moct koupit třeba nějaký server na Hikorii, TeamSpeak, Minecraft, CSGO, prostě nevím, co tam všechno prodávají. Takže tohle je speciální item, který vlastně potom, pokud to budete chtít aktivovat, to předáte mně s ID a vlastně nickem na Hikori a já vám převedu 200 kreditů. Ale to není všechno. Pro lidi, co natáčí, tak mají výhodu, protože jsem se rozhodl všem, co vlastně natáčí na tomto serveru, tak poskytnout taky kredity na hikoria.com, abyste si zase mohli něco koupit. Ale bude to formou, že vlastně musíte natočit video, buď to bude let's play nebo upoutávka. A při překročení vlastně 100 zhlédnutí budete moci dostat 100 kreditů. Nevím, jestli to bude fungovat, jakože 100 zhlédnutí rovná se 100 kreditů, protože nějaký větší youtuber, co má prostě třeba nějaký větší rozsah, tak to by bylo víc kreditů. Ale pokud to video vlastně přesáhne do týdne nebo do 14 dní 100 zhlédnutí, tak bude moci dostat taky vlastně takovýhle item, ale na 100 kreditů. Takže pokud natáčíte tady ze serveru, tak natočte nějaký video. Pokud chcete kredity, pokud chcete koupit nějaký server, tak natočte video a pošlete mi ho na Facebook do zpráv. Ale já čekuju YouTube ohledně Speedcraftu, takže když dáte do názvu speedcraft.cz, tak by se to video ke mně mělo dostat. Co se týče novinek na serveru, tak už tady přidávám rezidence tady k těm měšťanským domům na spavnu. Těch domů je raz, dva, tři, čtyři a tamhle ještě ve skále pět. Takže pět nejrychlejších králů si bude moct tento dům opatřit. Je to takový special premium, jo, a nachází se tam základní vybavení, co se týče truhel a tak dále. Tady to je zrovna nevybavený ještě, ale ten druhý už je vybavený. Proč mi to nejde? Dělej. Ten druhý už je, myslím, že vybavený. Protože, jo, takže tady už je to vybavený, takže truhly, kamna, tady dokonce i nějaká, ještě nějaký tajný skladiště, jo, takže je to takovej domeček prostě na parádu. Dále jsme otevřeli novou warp přírodu, na který se dostanete jenom přes ten warp. Jedná se vlastně o vygenerovaný svět, ale tak trošičku netradičně, že to nevygeneroval přímo vlastně Minecraft, ale že se to vygenerovalo samo. Takže můžete vidět, že ta příroda je trošičku jinak vygenerovaná a mělo by to vypadat úplně epicky, takže určitě prozkoumejte, vypadá to fakt pěkně. A tady Kahy udělal takový základní altánek, kde se spavnete a můžete vlastně jít. Tak jo, to by asi bylo všechno, takže pokud chcete získat nějaký kredity na Hikorii, tak určitě udělejte video, nebo přijďte na eventy, který ještě ohlásím na Facebook a můžete vyhrát. Myslím si, že je jako celkem v pohodě, protože kredity jsou vlastně reální peníze, za který si můžete koupit, takže vlastně reální peníze můžete vyhrát. To by tady bylo všechno, díky moc, že u nás hrajete, mějte se hezky a ahoj!